Nazdar, já se jmenuji Chris a vítejte u mého prvního videa. Dnes se podívá na hru Omerta City of Gangsters. Takže co je to za hru? Vlastně je to strategie, kde je naším úkolem rozvíjet jakoby naše impérium mafiánský. Boje tu probíhají stylem nebo na kola, něco jak u XCOM Enemy Unknown, akorát trošku zvláštnějc. Tak se na ní podíváme blíž. Vlastně má vyjít teď někdy, v blízké době. Vybereme si nějakého bose a dáme mu nějaké vlastnosti. Zatím nějak náhodně. Víc o těch vlastnostech vám řeknu v pozdější fázi. Jo. A to jsem dělal špatně. Toto je důležitý. Tady si vybíráte, jakou vlastně zbraň chcete. Tady je pistol, nůž, pěsti a toto je brokovnice. Takže si vybereme třeba brokovnici. Tak, dále, tady, třeba takhle, tak, dáme si easy, aby jsem vám to jenom předvedl. I gotta drink 5 minutes after. Welcome to Atlantic City, boss. Tak, docela se jim bych řekl i povedla grafika, když se podíváte. Tak je vážně pěkná, jo, i když prší, jde to vlastně krásně vidět, auta, jo, grafika, bych řekl, že je pěkně udělaná, fakt je to pěkně udělaná hra. Tak začátku, co musíme udělat, jo, takže se musím podívat tenhle dům, jasný, kliknout vedle. A teďka my jsme měli mít toho svého bose. Tak tyhle ty budovy, které jsou označeny tímhle s tím otazníkem, tak jsou to budovy, které vlastně vám ukážou ve městě nějaké důležité vlastně jakoby budovy nebo nějaké informace, prostě důležité vám řeknou. Tak ho tam pošleme, tady ho můžeme vidět. Nejvíc budete moct mít 4 lidi aktivní za ráz. Vidíte? Teď nám ukázal vlastně 3 budovy nový. Co by vám o nich řekl? Tohle jsou jakoby hotely. Buď už jsou někoho, to poznáte, že tam tahle značka. A když nikoho nejsou, tak je. Tak to vypadá ta značka jako jak stán. Dále jsou tyhle budovy, které jsou vlastně, mají pokaždé jinou značku, bude tam pivo, nebo je tam whisky, nebo tam může tam být nějaký vozík nebo něco, ale vždycky jsou zelený, když jsou zelený, tak to znamená vlastně, že můžeme rabovat, takže tady dáme rabovat, to je to raid. Každá vlastně postava má vlastně nějaké unikátní vlastnost, tady ten boss, je to mastermind a jeho akce budou vlastně udělaný rychlejc, takže když ho tam pošlu, tak vlastně to bude rychlejc udělaný. Teď si musím najít novýho týpka, tak ho najmu. Jasný, a pošlu ho sem. Tenhle ten má, že vlastně získal 25% veškeré vlastně, nebo získal 25% toho, co ukradne, tudíž když tady ukradneme 20 piv, tak 25% plus, takže ukradne 25 piv, což se hodí. Teď to prodáme, o tomhle si řekneme později, až to bude aktivní. Zatím hrajeme demo a tady moc věcí není. Tak ho vezmeme, třeba tohle. Tak, co můžeme dělat s tímhle? Tady vidíme jeho vlastnosti, jo? Vidíme, že vlastně má pistol, i tady vidíme, kolik má action point, což znamená, kolik můžeme vlastně, jakoby, to značí, kolikrát můžeme jakoby střílet, nebo dělat nějakou akci, ne akci, ale střílet za kolo. Tyhle to vlastně o tom si řekneme ještě později, až se nám otevřou vlastně talenty. Aby jsem to neříkal na třikrát zase. Jediný, co vlastně můžu říct, je, že kritický damage na začátku je 50, vždycky procent plus. Kritická šance se odvíjí od cunning, jo? Takže když máme 7, tak máme 7%, když máme 8, tak 8 a tak dále. Reakce, tak to vlastně je to goods, to se vlastně to značí z začátku vlastně hry.
když je ten souboj, jak jako bude rychle reagovat. Kdo má větší tu reakci, tak třeba bude první jakoby z těch dvou vlastně týmů reagovat. Initiative, to je vlastně záleží na smartu. A taky 6, chat vidíte, a to záleží, jak často vlastně se ten charakter bude objevovat v těch bojích. Kuráž, tak ta nevím, to je jo, to se vypočítá z goods, ale přesně nevím jak. To samý healed, healedy se vlastně vypočítají z Tugnis, ale Tugnis, nebo jak to čte, ale taky nevím jak. Movement point, tak ten se vypočítá vlastně ze salu. Pokaždé vlastně máte 5 pointů, i u akčních pointů máte 10 na začátku 5, plus se k tomu připočítává vlastně co máte, takže master loss 5 plus 5 je 10, 7 plus 5 je 12, jo. Ten boss, jo, to má vlastně taky tak. Tak. Teďka vlastně nemůžeme ani nic dělat, protože tady není co. Tak si musíme chvilku počkat. Jinak jsou to ještě třetí typy budov, kromě těchhle, a to jsou jakoby budovy, bo je nad tím nakreslený domeček a ty vlastně jakoby si můžeme pronajmout a dát tam třeba nějakou skrýž, nebo tam můžeme dát pálenku, tam budeme dělat, nebo budeme tam vytvářet whisky, nebo cokoliv, budeme tam počítat peníze. Tak, teďka tady máme další, která nám něco objeví, tak dáme tam zase tohodle, je to rychlejš. Pokud jde vlastně, je to objevování stojí vždycky 100 špinavých peněz. Tady si můžete vidět dirt money a clean money. Jo, ty dirt money vlastně používáte na v podstatě skoro všechno. Jo, koupit různých tady těch baráků, jo. Nebo nakoupit piva, chlastů, zbraní a tak. Ty čistý peníze ty jsou vlastně na pronájem takovýchhle normálních domů. Tady to teďka v téhle misi ne... Jo, tady vidíte purchase, jo, a stojí to 1000 clean money, ale bude vám to vydělávat jenom 80 denně těch čistých peněz, takže určitě pak v plné hře tomu dají něco nového, něco dalšího. Tak teďka vidíme, že se nám zase objevilo další věci, další budovy, které nám něco řeknou vlastně, nebo objeví další věc. Tady můžeme vlastně vybrat teďka chlast, whisky. Tady vlastně můžeme vybrat, to je tohle, 40 piv nám to dá, což je slušný. A to, co je červeně, takže to znamená, to nějaká akce, která jakoby je pro další vývoj hry důležitá. To oko znamená, že v tom bude probíhat nějaký souboj vždycky, jo? Když je to nad tím oko, tak pokud je to nějaký souboj, tak... tak tam jdeme, investigate. Hotovo. That's how it's done. Tady si vždycky vybereme vlastně ten tým, který chceme do toho souboje. Jo, já tady bohužel teďka můžu jenom jedno, bude ten druhý jakoby za mřížem, anebo ho někde uvěznili. Time to get a move on. Tak a teď se můžu hýbat. Vidíte, mám 10 pohybových bodů a 10 jakoby střeleckých bodů. Tady můžete vidět to AP, že je 5, totiž když má 12 bodů, tak může vlastně vystřelit dvakrát za hru. Tenhle chce 6 bodů a tenhle chce 4 body. Tenhle ta střela dělá, že nepřítel začne krvácet, nedá mu žádné jakoby zranění, ale každý pak tak po dobu 5 tahů vlastně krvácí za 10. Tahle je silnější rána, sníží mu vlastně pohybové body o 5 a ještě vlastně jakoby spadne. No. Ale je to silnější rána, víte, 25 až 40 a tahle rána má 20 až 35. Tohle je taky docela hodně dobrý, to za cenu toho jednoho AP vám zvýší vlastně šanci na hit, jako když ho trefíte. Tak si teďka půjdeme sem. Jo, jasný, ukončíme tak. Zase já. Ježišmarja. Tak. Tady je týpek, tak. To jsem takové to na blbé poloze, no. Jo. Tak uvidíme.
Tak, a teďka vlastně dám tohle a ještě si, vidíte, když to nedám, tak má 75%, když to dám, tak 90%, takže vlastně to zvedlo tu šanci, že ho trefím o 15%. Jo, 33, to je nádhera. Tak. A ještě jednou si to dáme. Tak, a je mrtvej, ha, tak to bylo takový zrovna lehký. Time to get a move. Ale věřte mi, že ty boje fakt tady nejsou lehký, fakt jsou hodně, hodně těžký. Samozřejmě to demíčko, takže to je udělané tak, aby jste to nějak dali, ale když jsem šel třeba na hard, tak dát vlastně tu druhou misi, kterou tu pak máme, tak to bylo hodně těžký, hodně složitý. Tak, tady vlastně, když držíte prostřední tlačítko myši, tak vlastně můžete takhle otáčet, abyste líp viděli, nebo abyste se přizpůsobili, protože teď jakoby jdete zpátky sem, takže všichni vlastně budou asi odtud přicházet, jakoby ti nepřátelé. Tak, kam půjdeme? Půjdeme sem se skovat, jo? To, když jsou takový ty zelený věci na podlaze, tak to vám dává jakoby nějakou obranu, no, nebo nějaký krytí. Tak, ukaž. Jo. No. Ale to je špatný, protože to je strašně málo. To je strašně malá šance, že ho trefím. Ukaž, co dělá tohle. No tak, uvidíme. Jo, že bych to prvně rozstřelil, tak já to prvně rozstřelím. Jo. Vy jste viděli, já mám 65% na to, že ho trefím. Vidíte teď, a má vlastně cripple, nebo nemá, aha, tak člověče, tak je to asi jenom náhodný, kdy mu to dá, dá mu to asi pokaždé. No, a teďka mě trefí, že jo, ne, no, vidíte, že jo. Jo, a ty jsi se zrovna postavil, takže já ti nikam nedovedu, že? Jo. A, hele, tohle vám ukazuje na zemi, že když sem půjdete, tak někoho uvidíte, takže já půjdu sem. Měl by mi to, jo? A jednoho vidím, sice nevím ko... Aha, on ho... Jo, aha, až takhle jako jo, on ho vidí přes tu... Tak to je hodně dobrý, bych řekl, ne? Přes tu mezeru. Ale, no, jasný. Tak v tom případě na tohle tadle, střela, která sice je trošku menší. Jo. Ale, nebo že bych dal tohle, ať se trefím. Jejda, škoda. Ale vlastně ignoruje ty objekty, které vlastně, které jsou před ním. Jo, tady vidíte moje hilty, už jich moc nemám, no. Takže jak to jdeme? Tak, tenhle by měl být jednoduch 65%, tak to bych se mohl někam přesunout. Aby na mě nemohl střílet, ale ani já nemůžu pak střílet, to nevadí. Time to meet your maker. A já tady máš vlastně, tady máme aktivní takovou schopnost, která nám dá vlastně půlku toho, co nám zranili, tak nám vyléčí, jo. Takže když to dám, tak voila, mám najednou plus 30 healtů. Navíc nám vlastně odebere, když jsme tady měli bleeding, jak jste viděli, tak to nám zmizelo, což je dobrý, jako hodně bych řekl. Ready, boss. Tak. A jdeme na to. Třeba tahle, vidíte, tahle střela chce jenom 3 body, za tož u brokovních chce jakoby 5 bodů. Takže můžete vystřelit o častějc. Ale zase dává menší rány. Průměrně dává, no, ani jsem se stejně netrefil. I když jsem měl tolik možností. Průměrně dává vlastně ty rány kolem 15 až 20. Tak. Můžu se přesunout, aby se měl lepší šanci trefit. No to je skvělý. Tak mu zbyde 5 hiltu. Time to meet your maker. Ta pročka je výborná v tom, že vlastně zabije třeba, když jsou za sebou víc nepřátel, tak zraní oba. Nebo zničí i ty objekty. Třeba pistol nikdy nezničí objekt, jo? Tak a teď si můžeme konečně říct, na začátku, když jsme si vybírali náhodně ty body, tak ty jsou vlastně velice důležitý. Je velice důležité vlastně, jak si je vyberete, protože od toho se odvíjí, co si pak můžete vlastně tady vzít. Nevím, kolik je maximální level v téhle hře, ale jak můžete vidět, tady jsou různý
nic nechcou, ale třeba tohle. Aby jsme mohli si dát tenhle talent, potřebujeme level 2, tak to není problém, ale good 7. To znamená, že když budeme mít good 6, tak vlastně tenhle ten talent, nebo spíš 5, tak tenhle talent si v životě nebudeme moc dát. Jo? Tady co dává MP, tady zase good, jo, 7. To znamená, že vlastně ten charakter reaguje rychleji při startu hry. Tady mi to zvyšuje damage, kritik. Když se nepohnu, tak mám větší damage, hilty, zase tady cunning, tak jo, potřebuje cunning 7. Potřebuje cunning 7, takže když máme třeba 6 nebo 5, tak to v životě nebudete mít. Jde tady pokaždé zvětšit, o jedno myslím. Tady zkusím něco najít, kde to bude. Tady, cunning, plus 1. Když máte vlastně level 6 a cunning menší jak 10, tak si ho můžete zvýšit o 1. Myslím, že to je ke všem. Jo, proto říkám, že když tohle chce cunning 7, tak jestliže máte a chcete tenhle talent, ale máte cunning 6, tak když si prvně dáte tenhle talent, tak tenhle si pak, tak si vlastně můžete pak dát tenhle. Ale když máte 5, tak ho v životě vlastně nemůžete mít za celou hru. Takže by bylo dobré, tady zase Finis, jo, nebo Finis, nebo jak to píše. Tady goods, takže by bylo dobrý si na začátku hry, až třeba dáte ten první level, ten je hned, nebo u toho demíčka, nebo pak úplné hry, a rozmyslet se, který asi byste tak ty talenty chtěli, jo, a podle toho pak si třeba založit novou postavu s odpovídajícíma bodama, že jo, třeba tady Muscles nepotřebuji mít, protože já jako nepotřebuji mít nějaký dlouhý jakoby nepotřebuji chodit nějak daleko, jo, a jsem tady lepší vlastně s mele zbraněma, tak já nemám mele zbraně, mám brokádu, takže vlastně mele zbraně jsou mi k ničemu, že s něho budu moc, nebo budu umět líp, jo, tady Finesse, to vlastně byste měli líp zacházet vlastně se střelnýma zbraněma, to tady Toughness, tak to vlastně vám dá víc životu, smart, chytrost, tak že reagujete vlastně vícekrát v tom jakoby v souboji, a good, že vlastně máte menší šanci nebo máte větší kuráž, to znamená, že vlastně máte menší šanci, že spanikaříte. Když spanikaříte, tak vlastně se vám sníží určité vlastnosti, anebo nemůžete ani bojovat v tom nějakém daném kole. A navíc vlastně reagujete rychleji ze startu. No a cunning, to je vlastně to, chci maxovat já, protože to vám dává víc těch action pointů a dává vám větší kritikál, což si myslím, že pro brovečku je výborný z toho hlediska, když budu moct vystřelit aspoň 3x a ještě budu mít velkou šanci na kritik, tak pak bude dobrá. Takže já si jako tady dám tady ten kritik, takže mám jenom 12% kritickou šanci. Ta kritická šance je tam 3x, já to ukážu na tomhle, tady máme more critical, tady ne, dalších, ne, promiňte, to je melee specialist, tak kde je tady more critical, a to je tady, jo, plus 5 a dalších plus 5, takže vlastně z těch talentů můžete mít až plus 15%, takže když si dáte třeba v bodech, jestli to tam vůbec jde dát, abyste měli 10, nebo aspoň 9 plus v jednom talentu 10, tak to máte 10 a máte 25% jakoby šanci na kritický zásah. Když si k tomu třeba dáte ještě, že kritická šance dává o 50% ještě víc, to znamená 100%, a jelikož bročka dává průměrně damage kolem 30, někdy 40, takže vlastně můžete dát damage až za 80, což je hodně dobrý. Tak, u tohohle dáme co? On je to takovej střelec, sniper, že když se nepohne, no, nebo hapečka, on, když on nebude moc vepřu tenhle ten. Nebo že jenom, no, dáme mu snipera, uvidíme. Tak to je tohle, jasný. A teďka naším úkolem je vydělat 1000 dirty money. Takže vezmeme tohle, nebo to je jedno, tady dáme raid. Vezme tohle, aby jsme měli vlastně o 25% větší lot. A tady si vlastně můžeme konečně říct něco o tomhle. Tady vlastně máte beer, ta whisky, nebo jak tomu říkám, zbraně.
Máte tady vlastně buy a sell. Buy znamená, že vlastně někdo od vás chce koupit ty piva. Tady chce 15 piv, jak můžete vidět, já mám tady 16. Jo, 0 whisky, 0 zbraní. A tohle je vlastně moje jakoby skrýž. Mám ji zaplněnou 16 z 50. Takže třeba prodám, i když to 70 je docela málo. Whisky, tady by mi prodala whisky 5 whisky za 140. To. A tady mi prodá zbraně 7 zbraní za 200. Což je myslím docela dobrý. Tak já to asi koupím. Možná vám i ukážu, no, tohle drive-by. Stojí to vlastně těch 5 zbraní a to znamená vlastně, že na něj uděláte nájezd autem a vystřílíte ho. Takže vlastně on se pak odstěhuje a ten barák zůstane volný a vy si můžete pronajmout. Místo toho, abyste ho jako tady dávali bojout, jo, za těžký prachy, tak ho pak prostě koupíte prázdnej. Navíc, když koupíte takhle, tak je to vlastně speaksy, jo, což znamená, že tady se prodává vlastně alkohol, ale vy třeba nechcete prodávat alkohol, chcete mít třeba jako boxovací arénu nebo něco. Done, boss. Tak, máme teďka 25, což je super. Ještě si tady vykrademe a dáme raid a zase si dáme piva, budeme mít, no, myslím 50 piv, jestli počítám dobře. Tak, teď nemůžeme nic dělat, máme, jo, hele, co on chce. Jo, tak to teda nevím. Většinou, když tam vykřičí, tak vlastně se buď jedná o to, že oni chcou nějakou slevu, nebo vám ještě nabízují další obchod, ale tady to vypadá, že nic. No, vidíte, třeba tenhle ten prádíka 7 zbraní, jak já jsem koupil za 200, tak za 260, jo, musíte pak zjistit, co je pro vás to dobrý. Jo. A to je v pasti, protože on chce 30 likvůr, můžu koupit 20 piv, tak já teda koupím tady ještě těch 5, rychle, jestli to půjde. A pak vlastně můžu to prodat těch 30 dohromady a budu mít nejenom 1000 prachu a skončí hra. Tady vy vidíte, když sem půjdeme, tak nám to zase ukáže další věci, třeba tady tenhle sklad nám to ukáže, že ho můžeme vykrást. A ještě někde pak tady bude nějaká hospoda, myslím. Tak máme dobře přeplněný sklad, jak můžete vidět, 98 z 50, takže opravdu si to pak ten sklad jakoby rozšiřujte. Tak, teď to koupí, což bude parádní. A s tím zbytkem buď to můžete prodat, takhle. Kolik to je? 72, takže 22, ne, 23. A vy si teda jakoby měli to, co potřebujete. Když nemáte dostatečný velký sklad, stejně vás to za chvilku vás vybídlo, abyste to udělali stejně, takže je to jedno. Tak, co máme tady? Selling 20 liquor, nepotřebuji beer tady. Boeing 20 beer, no. Oi, I'm a proud Irishman. Tak to prodáme. No i tohle vlastně by bylo výhodný, sice jenom nějakých do 25 doláčů, ale tak. Oi, I'm a proud Irishman. I'm in a rush, boss. No, když máte jenom dva, tak to trvá dlouho všechno. Až pak máte, budete mít 3, 4, tak už to bude samozřejmě rychlejší všechno. Jo, když se podíváme, tady. Až kolik vlastně můžete mít těch různých druhů, vlastně těch typů, kterých můžete najmout, tak to není vůbec špatný. Navíc každý bude mít vlastně svoje unikátní schopnosti. Myslím, že tam Thompson, že jo, z normální pěsti, je tam, myslím, ta... někdo s, myslím, nějakým klackem, nebo s čím tam je, s nožem a tak různě. Tak teď jsme vlastně viděli ty peníze, co jsme potřebovali. A teď vlastně je konečný boj. Teď doufám, že to dáme a nevyfailujeme. Tak, on je tady. Jo, a já jdu. Já když dám sem, tak já můžu střílet. No, 53% to je docela hodně slabý. Kaž. 14. Jo, ono je to vlastně, ta bročka má takovou jednu nevýhodu. Že na dlouhý vzdálenosti je docela jakože levá, no.
on it. Jo, ona je dobrá vlastně. Aha. Tak to asi nebude pravda. Jo. No, tak teďka nemůžu nic dělat, ha? Tak si dám třeba tenhle, já nevím. Jestli přijde někdo. Jo, přijde samozřejmě, doufám, že bude aspoň jasný. A, ještě je úplně levej. Tak já si stoupnu sem, ať mám krytí. Kaž, dobrý, takže teoreticky by mě... Jo. Neměl vidět ani on, ale 90% to už je slušný. Oho, 42, škoda. No, tak ještě jednou dáme si... Nothing personal. No vidíte, 42 to bylo krásné číslo na jednou ranou. Tak, skončíme tu rn a jdeme do něj. 90% to je pěkný, to bychom snad měli. I'm way better than you. A teď, jo, ještě co je důležité, vlastně když takhle bojujete a jako první akci uděláte střílení, tak vám zmizí všechny vlastně pohybové body, což je docela blbý, že vlastně musíte se když tak prvně přesunout a pak teprve střílet. Což je takový náhouby podle mě, až nevystřelí, že? Takže nic, já nemůžu nic dělat, takže další kolo. Time to get a move on. Je levej úplně. Aha, no, tak to jsem si teda teďka moc nepomohl, abych řekl pravdu. No, stejně mi zbylo, no. Yeah, boys. Tak, a teďka jak já se můžu pohybovat? Vidíte, tak tohle hodně pomáhá, že vím, že se mu mám jakoby jít sem. Aha, abych ho viděl. Teďka až po... jestli to bude tady lepší, jo. Problém je, že vlastně můžete dosáhnout i svý, jo, hlavně s tou bročkou je to nebezpečný, že vlastně když střílíte na někoho, na nějakého nepřítele a mezi vámi a tím nepřítelem je někdo z vás, tak lidi můžete zabít svýho. Tak, to bylo vlastně z téhle mise všechno, myslím, jo. Takže já se s váma loučím a doufám, že se vám moje první video líbilo. Takže zatím nazdar.